Musel jsem vytahovat prskovkou 1. Bebe. Dneska vás vítáme u Ask videu s Markem. A dneska tu máme... Tomu. My jsme zpíváme se samozřejmě. Takže první otázka začne Marek. Marek je bohužel za kamerou, takže nemůže tady být, protože jinak to protože se tady jít na hovno, takže Marek teď nebude vidět a jdeme na to. Proč máš berle? Proč máš berle? Já žádný berle nemám. To je divný. Strašně. Jsem fakt dement. Že Jen tak dál. Takže otázka pro Marka. Kde máš zuby, vole? pusa. Za chvilku tě vymlátím. A to by pak taky. Co to bylo? Co to bylo? Koníček! Rebel, vole. Ne? Takže se to Takže jste to slyšeli. Abyste se báli. Moucho. Jste prořekli. Takže jste to viděli. Při otázkách nás přerušili koníci, nebo co to vůbec bylo. To byl pozděžený koník. Jo. My jsme si rozhodli s Markem, že jsme mohli natočit Chili Bean Challenge, ale možná... Já si je možná zítra objednám. A myslíš, že přijde zítra? To nevím. Ale pochybuju. Tak prostě to objednáme a uvidíme, jestli se to doručí a jistě natočíme Chili Bean Challenge a možná s někým, možná ne. To je mě stane ten brouk na tom. Jaký brouk? O, to je jenom. Line. Takže otázka byla pro tebe. No a asi už budeme končit, ne? Pěčí, paní, ty brouky je posranej. Tak jste se posrali, no, pochcali. Ale čaute.